Je boží. Máte od něj pak, když si budete chtít si, jak je jeho díla, on je spisovatel, také filozof a báječný skladatel, takže tam přinesu nějaké nahrávky, které si můžete odnést zdarma jako suvenýr. Takže je to spojeno i s věcným datem. Takže a začneme všechny cituji písní, i máte program, že jo, takže nemusím se k tomu blíže vyjadřovat. A dovolím bych si uvítat Kristýnu Tupovou. Ooh.
Thank you.
Psychických problémů, šlo o takzvanou
dvoufázovou maniodepresivitu. Pokud víte asi, co to znamená, prostě na jedné straně útlum naprostý říkala, že je vstupní. Já jsem se s ním potom po letech, když jsem byl přes 50, tak jsem se s ním potom setkal a víceméně ty poslední roky jejího života jsem strávil jako její dobrý přítel. Já jsem o tom něco napsal. Čtvrtou sonátu pro klavír napsal Karel Textíře v roce 82 ve znamení tragického osudu dlouhodobé důvěrkyně přítelkyně, která trpěla dvoufázovou endogenní maniodepresivitou, což je nemoc, která se projevuje několika týdenním či několika měsíčním střídáním naprosté duševní skleslosti, prázdnoty, apatie a naproti tomu se to střídá se stádiem nezvládnutelné, živelné a iracionální aktivity. Tato duševní nemoc je nevyléčitelná a pacientka, která byla velmi odborně vzdělána, byla primářkou psychiatrického oddělení, to věděla a nemohla si pomoci. Textíř problémy své známé i její zápas o duševní zdraví důkladně znal a nechal se jimi vést při komponování své skladby. Prozradil, že původně chtěl jednotlivé věty nazvat. Dadulka stůlně, dadulka rošťačí, dadulka bojuje. Je nepochybné, že tím naznačoval jakýsi dějový podklad a logiku skladby, kterou lze ostatně vyčíst mimo jiné i ze samotného závěru sonáty. Ostatní přenechávám paní Klavíru.
jsem rád řekl, že toto dílo vzniklo u výročí 600. výročí smrti krále Václava IV. A v té verzi vlastně je také část DSIE, která je pro gong a nástroje. A vzhledem k tomu, že gong už by se na sem nevešel, tak jsem tuto část DSIE vynechal a nahradil jsem ji optimističtějším intermecem hoboje a hously. Děkuji.
Jakov, Osi,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.